Opět vás všechny zdravím u další recenze a dalšího kousku. Hned v úvodu musím položit otázku, jaký je nejtvrdší sport na světě? No přece motorbal. A jaký je jeho šampion? Alita. Tento film není asi třeba dlouze představovat, i když jsem se před nějakým časem zařekl, že už nebudu pořizovat další figurky a sošky a budu převážně sbírat repliky life-size zbraní anebo artefaktů z filmu. U tohoto filmu a u této sošky jsem musel udělat výjimku, neboť pokud by byl nějaký film v mém top 10, bude to určitě Alita. Můžeme si být jistí, že pokud pod nějakým filmem je podepsaný James Cameron, v tomto případě scénář, je to sázka na jistotu. Musím hned v úvodu poděkovat tak jako minule Tomáši Říhovi, který se postaral o tisk tohoto modelu a hlavně ho předtím vyhladil. No a samozřejmě velký dík patří Veronice a Radkovi z Black Wolf Studia za krásný paint a za velkou trpělivost, neboť jenom oni vědí, kolikrát jsem je otravoval s nějakými připomínkami, dotazy a s mými požadavky. Takže ještě jednou oběma velký dík. A nyní začneme nějakými základními údaji. Měřítko 1:4, materiál resin, výška samotné Ality bez bejzu 42 cm a celková výška se základnou 48 cm. Socha samotná se skládá pouze ze dvou částí, to jest základna a Alita, která je na ní volně položená a jejíž brusle zapadnou do mělkých prohlubní, které jsou zde pro ně vytvořeny. Než bylo započato s paintem a byl z toho udělán jeden celek, bylo součástí celkem 10. Poslední, co bylo k Alitě připojeno jako její nedělitelná část, byl motorbalový míč, který zde byl po provedení paintu přilepen. S podrobnější prohlídkou začneme od spodu směrem nahoru a tudíž od základny, kde dominuje deska s nápisem Alita Motorball Champion, a to vše samozřejmě i s jejím žlutým turnajovým číslem 99, které si v šatně před utkáním sama napsala na své levé rameno. Celá deska má na svém povrchu škrábance a povrchovou damage úpravu. Paint je proveden tak, jako by vše bylo kovové a nápis samotný je s odstínem do bronzova. Plocha, na které socha stojí, má stvárňovat povrch buďto stadionu, a nebo blíže neurčenou silnici v ulicích města, po kterém se Alita po svém útěku ze stadionu proháněla. Po obvodu můžeme taktéž vidět různě vyskalptěné poškození, okénka snad kanalizace a trubek nějakého rozvodu a nebo elektrického vedení. V póze, kterou Alita zaujímá, má jednu brusli mírně nakročenou vpřed a vzadu trochu zvednutou nahoru. Proto se zde, jak je vidět, musela trochu domodelovat vozovka s malou nerovností, aby brusle stála celou svou plochou a byla zajištěna lepší stabilita celé sochy, a to vše tak, aby to vypadalo přirozeně jako náhodná nerovnost a poškození a zapadalo to do celkového obrazu. Tímto se dostáváme o kousek výše a můžeme mrknout na brusle a chrániče holení a kolen. Na nich je velice dobře patrné odření a poškození vlivem urputných bojů během kroužení na oválu stadionu, kde do toho, jak víme, Alita dost bušila a hlavně kde do ní bušili všichni ostatní. Na bruslích jsou podrobně vymodelovány jejich jednotlivé části, kde docela výrazně dominují jejich tlumící pružiny. Jediná malá chybka je, že při vytvoření modelu této sochy se tak trochu pozapomnělo, že součástí brnění byl i segment nártového chrániče, který zde bohužel chybí. Na další části sochy v oblasti stehen a pánve můžeme vidět postupně ostatní díly výstroje chránící Alitu během utkání v motorbalu. A i zde je krásně provedená damage úprava zbroje, aby bylo zcela a jasně patrné, že tento sport je opravdu ten nejdrsnější a neprovozují ho žádné padavky a měkoty. Taktéž, jak jistě všichni víte, ten nejvíc cool oblek, co na sobě Alita ve filmu nosila, byl dvoudílný komplet z upnuté lesklé kůže, který zde nelze přehlédnout, a zvláště pěkně
Je zde vidět vyskalptěná část v oblasti kolen, kde je vroubkovaně profilovaná oblast, aby se v něm dali dobře ohýbat kolena. No a samozřejmě nelze nezmínit symbol tohoto sportu, hezky vymodelovaný míč na motorbal, který opět nese známky drsného zacházení a je vidět, že hráči se s ním rozhodně nemazlí. Celkově je každé součástí výstroje věnována stejná péče, aby bylo patrné, že každý, kdo jednou vleze na stadion jako jeho aktivní účastník, bude v tom lepším případě otlučený a obroušený ze všech stran a v tom horším už stadion nikdy neopustí. Nyní jsme postoupili až k největší střední části. Na hrudním plátu herního brnění je provedeno poškození, které přesně odpovídá tomu, co lze vidět ve filmu, a ti, co mají tento film v malíčku, mohou sami posoudit, nakolik se to povedlo a odpovídá to filmové předloze. Na levém rameni samozřejmě nesmí chybět číslo 99, s kterým je Alita uváděná na startovní listině. Velmi také oceňují paint na chráničích ramen, kde je dle filmu jejich hlam černý se stříbrnými šrámy tam, kde je lak odřen a na těch místech prosvítá obroušený kovový kompozit, který tvoří základ chráničů. Taktéž i u ostatních dílů, kde je výrazně provedená damage úprava, byla snaha dodržet vzhled a umístění toho poškození dle filmové předlohy. Musím uznat, že to nebyla vůbec jednoduchá práce vzhledem k tomu, že model, který byl použit jako základ, nebyl tak úplně propracován. A i když se na něm ještě zapracovalo, pořád jsou tam části, kterým by bylo třeba se věnovat mnohem déle. Asi nejslabším místem je neúplně propracovaný skalpt rukou, hlavně v oblasti podpaží a okolí bicepsu. V těchto místech je také vidět, že tyto nedostatky ve skalptu se snaží nahradit svou šikovností painter a co nejvíce eliminovat tento handicap na jinak pěkném kousku. No a dostáváme se na poslední díl sochy, a sice horní část s hlavou. Helma má stejnou míru poškození jako zbytek výstroje a tudíž nějak zvlášť nevybočuje z řady v míře otlučení a je tam stejně jako i předtím krásně vidět odhalený kov v místě, kde je poškrábán lak a promáčknut materiál vlivem potyček a pádů. Tady na videu to nejde až tak dobře vidět, ale musím zvlášť pochválit zorničky očí, kde jde zblízka dobře vidět i odraz světla v podobě světlejších skvrnek. Celé oko je zalito transparentním materiálem, aby iluze oka byla co nejvíce realistická. Ještě co se týče vrchního dílu koženého kompletu, i tady jde dobře rozeznat jemný skalpt středového reliéfu, který vede pruhem od límce až po spodní kalhotový díl. Jen škoda, že autor modelu nevěnoval stejnou práci a čas i dříve zmiňovaným částem rukou, jelikož potom by z mé strany nebyla žádná vážnější připomínka a spokojenost by byla ještě větší. Tak, jsme pomalu na konci této recenze. Nějaké sáhodlouhé hodnocení už asi nebudu dělat. Omlouvám se za to přeřeknutí. Co jsem chtěl říct, to jsem asi řekl. Jenom bych chtěl zdůraznit, že i když vím, že to není úplně dokonalá replika nebo spodobnění filmové Ality, myslím, že se velice povedlo. Jsem rád, že si to našlo místo v mé sbírce, že jsem to konečně zrealizoval a myslím, že ostudu rozhodně dělat nebude. Na konci bude ještě jako vždy fotogalerie, kde si budete moci prohlédnout fotky ze všech stran, které by měly být detailnější, jelikož kamera tady na tom telefonu není úplně ideální a vidíte sami, že to chvíli ostří, chvíli ne. Já vám moc děkuji, že jste vydrželi, zhlédli a doufám, že se aspoň trochu líbilo. Mějte se hezky a u nějaké další recenze příště opět. Ahoj! There'll be no strings to bind your head, not if my love can't bind your heart. There's no need to take a stand, for it was I who chose to start. I see no need to take me home.
won't matter anyhow. If morning's echo says we've sinned, it was what I wanted now.